Tak čau, jsem Patrik Bílek a budu natáčet o gumičkách. Tedy náramek, který jsem dneska dodělal. Pak tady jsou, co jsem dodělal už hodně dlouho, jsou starý. Pak tady je Santa Claus. Pak tady je stromeček vánoční. Pak Coca-Cola. Pak tady je kuře. Vypadá trošku divně, to nevadí. Pak hned potom kuřecí stejnko. Mickey Mouse. Tuška. Pak tady Pac-Man náramek. Druhý Pac-Man náramek. Pak marshmallow. Pak aligátor. Pak páv, tady je. Balony. Pak duch. Pak ještěrka. Houslový klíč. Sova. Pak hadi. 4. Tady je ledovej. Pak tady je světelný. A tady jsou dva. Tady vodní a z uhlí. Pak tady je hvězdičkový náramek. Jako obraz trošku. Pak tady mám Loch Ness náramek. A ještě 2 sovičky. A to je vše.